aby profešel odstranit zápas tělocvičný na upravit. Cítíme. Tak spousty květin. Jako rozkvetlá louka. Suší se tady květiny. Teď si prosím sundejte masky. Páni, Úspěch. Vítězství na Úplně do vás bude něco přešlo jsem koľko? A my dýchejte vodu. ochutnejte nový čerstvý sýr, žáhle Delicates. Žáhle Delicates. Francouzská novinka mezi čerstvými sýry. Žáhle Delicates. Exploze chutí. Co ten? Narozeniny Evana. Ano, jistě. Jsou to narozeniny Evana. Dám ti Grace. Jestli je to bez dozoru, nejde. A stačí samozřejmě. Jistě. Ahoj. Konstrukce pomocný duchovní v Banskobystrickej diecéze v Radvani. Bez zákaza pomocníka ustanovil administrátor Banskobystrickej diecézy, informoval o tom hovorkyňa biskupského úradu v Banskej Bystrici. Diecéza akceptovala rozhodnutie viceprovinciála poskytnúť bez zákazy tzv. Sabatický rok. Znamená to obdobie oddychu a zmenu bežnej činnosti. A diecéza bez zákazu platí, v skutočnosti sa ale nemusí venovať pastorácii ani iným činnostiam. Bezák už v minulosti v Banskobystrickej Radvane pracoval ako správca farnosti, tam pôsobil predtým, než ho pápež Benedikt XVI v apríli 2009 vymenoval za arcibiskupa. Následne ho Vatikán 2. júla tohto roku odvolal. Kardinál zostáva naďalej v Belize. Budúci týždeň. Student Matias Vos zostáva naďalej vo väzbe. Jeho prominentný advokát robí všetko